dneska začneme reklamou. Určitě to také znáte. Jste na vycházce a chcete se pomodlit. Jenže co dělat, když v okolí není žádný kostel ani kaplička? A právě pro ty věřící, kteří chtějí mít spojení s Bohem kdykoliv, je tady náš úžasný Instant Chapel, výrobek pro ty, kteří opravdu věří. Jeho sestavení je až zázračně jednoduché. Vertikální tyč se upevní do země, nyní stačí uvést druhý díl do horizontální polohy a Instant Chapel je připraven k modlení. Opravdu je to snadné. Instant Chapel je velmi skladný, vleje se pod každou postel nebo za každou skříň. Od té doby, co používám Instant Chapel, nepotřebuju chodit do kostela. Tak na co ještě čekáte? Instant Chapel může být váš za božskou cenu 1050 Kč. Navíc, nebudete-li čekat na boží znamení jako Azachiáš a zavoláte do 40 minut, obdržíte k Instant Chapel 1 litr svěcené vody čalabát. Neváhejte, Instant Chapel je tu pro vás. Lidé milují zkratky. Výsledků chceme dosahovat rychle, bez námahy a tohle jsou přesně klíčová slova jakékoliv teleshoppingové reklamy. Rychle a bez námahy. Kupte si nůž, který bez námahy nakrájí cokoliv od mrkve až po zahradní hadici. Nebo malířská pistole, která bez námahy a za pár minut vymaluje váš pokoj profesionálním způsobem. A úplně nejlepší jsou různé pomůcky na formování postavy. Netrapte se změnou jídelníčku, neutrácejte spoustu peněz za drahou posilovnu, nedřete se v žádné tělocvičně. Když si koupíte náš cvičební stroj, můžete ho používat u televize a bez námahy jen během pár minut denně sformujete svoji postavu přesně tak, jak si přejete. Dneska se podíváme na příběh muže, který miloval zkratky. Dostat se k cíli rychle, bez námahy a hlavně bez nutnosti cokoliv ve svém životě měnit. Vyprávění o Šimonovi najdeme v 8. kapitole knihy Skutků v Novém zákoně. Doteď jsme v tom našem dubnovém seriálu Dotkni se nebe mluvili o tom, jakým způsobem se můžeme dotknout toho božího nadpřirozeného jednání. Mluvili jsme o tom, že Bůh dělá a chce dělat zázraky pro nás. A dneska si skrze knihu Skutků připomeneme, že Bůh chce dělat a dělá zázraky i skrze nás. Bůh dělá zázraky a chce dělat zázraky nejenom pro nás. Tak jsme to viděli v evangeliích, ale dneska si skrze skutky připomeneme, že Bůh dělá a chce dělat svoje zázraky i skrze nás. Bůh chce skrze nás nadpřirozeně dotýkat lidí, kteří jsou kolem nás. A k tomu nevede vůbec žádná zkratka. K tomu potřebujeme být plní Ducha Svatého a být plní Boží moci. Skutky, 8. kapitola. Do města Samaří přichází jeden z apoštolů, Filip. Káže lidem o Ježíši Kristu a to jeho kázání doprovází spousta zázraků. Lidé jsou uzdravováni, lidé jsou vysvobozováni z různých problémů a závislostí. Filip prochází Samařím, ale kromě něj je tam právě i Šimon. Budu číst ze Skutků z 8. kapitoly od 9. verše dál. Ve městě však byl již dříve nějaký muž jménem Šimon, který provozoval magii a ohromoval samařský národ. Říkal o sobě, že je někdo veliký. Všichni od nejmenšího do největšího mu věnovali pozornost a říkali, tento člověk je ta moc boží, která se nazývá veliká. Věnovali mu pozornost, protože je dlouhý čas ohromoval svou magii. Apoštol Filip prochází po Samaří, prochází se samařskými ulicemi, chodí po samařských náměstích a říká, podívejte se na mě. Já
jsem Bůh. Ve mně je ta Boží moc. A to znamená, že já jsem Bůh. Když však uvěřili Filipovi, který jim zvěstoval evangelium o Božím království a o jménu Ježíše Krista, dávali se pokřtít muži i ženy. Když však. Cítíte, jak se samařská atmosféra změnila, když Šimon a ta jeho moc je konfrontovaná s Filipem a s tou mocí, která je v něm. Když však. Bible na to vůbec neplejtvá slovama. A my přesto vidíme, že ta moc, která je ve Filipovi, úplně totálně zastiňuje veškerý Šimonovo čarování. A Bible to nepopisuje žádnými květnatými slovy. Když však. Skoro jako by Bible říkala bez komentáře. Boží moc, tu musíš prostě zažít. Boží moc a království Boží není ve slovech, ale je mocný. Když přijde Boží moc, tak to prostě poznáš. Není potřeba extra slov. Když přijde Boží moc, tak to víš, tak to poznáš. A někdy těch slov stačí opravdu málo. Filip prochází Samařím, dělá zázraky, uzdravuje a přitom všem říká, podívejte se, Ježíš Kristus, to je Bůh. Dokonce sám Šimon uvěřil. Byl pokřtěn a držel se Filipa. Když viděl, jak se dějí veliká znamení a mocné činy, velmi nad tím žasl. Když apoštolové v Jeruzalémě uslyšeli, že Samaří přijalo slovo Boží, poslali k ním Petra a Jana. Oni tam se stoupili a pomodlili se za ně, aby dostali Ducha Svatého, neboť ještě na nikoho z nich nepadl. Byli jen pokřtěni ve jméno Pána Ježíše. Potom na ně vkládali ruce a oni dostávali Ducha Svatého. Když Šimon viděl, že se vkládáním rukou apoštolů dává Duch Svatý, přinesl jim peníze a řekl, dejte i mně tuto pravomoc, aby každý, na koho vložím ruce, dostal Ducha Svatého. Petr mu řekl, tvé peníze, kež jsou zatraceny i s tebou, protože ses domníval, že lze Boží dar získat za peníze. Na této věci nemáš podíl ani účast, neboť tvé srdce není upřímné před Bohem. Proto čiň pokání z této své špatnosti a popros Pána. Snad ti úmysl tvého srdce bude odpuštěn. Vidím, Šimone, že jsi pln hořkosti a v poutu nepravosti. Šimonův příběh jasně ukazuje, že naplnění duchem a Boží mocí je úzce spojeno se změnou našeho srdce. Se změnou charakteru. Ta uplynulá tři kázání, to, o čem jsme tady v dubnu už mluvili, by se dala shrnout. Chceš vidět zázrak? Pak hledej setkání s Ježíšem. Chceš vidět ve svém životě zázrak? Pak hledej setkání s Ježíšem. Ale s tímhle tady dneska nevystačíme. Protože jestliže chceš, aby Bůh dělal zázraky skrze tebe, pak usiluj o to být jako Ježíš. Nestačí jenom setkání s Ježíšem. Nestačí jenom být věřící, protože Šimon byl věřící. Šimon byl dokonce pokřtěný věřící. Aby Bůh skrze tebe dělal zázraky. Aby tě naplnil Boží duch, aby tě naplnila Boží moc. Usiluj být jako Ježíš. Potom to nebude jenom o tom, že my se můžeme dotknout nebe.
ale že se nebe dotkne země. Skrze vás. Skrze církev. Skrze vás, co jste sem dneska přišli. Být jako Ježíš. Co to přesně znamená? Znamená to modlit se stejně, jako se modlil Ježíš? Znamená to mít stejný soucit s lidmi, jako měl Ježíš? Nebo to znamená být stejně obětavý, jako byl Ježíš? A kdybych mezi vámi udělal anketu, jaký byl Ježíš, tak byste mi vyjmenovali celý seznam věcí, jaký byl Ježíš a že my máme být nebo můžeme být stejný jako Ježíš. A všechno jsou to dobrý věci a byly by to dobrý věci. Ale tohle, jaký byl Ježíš, to, co bylo na Ježíši vidět, to, jak se modlil, to, jak zacházel s lidmi, jenom logický důsledek, jenom viditelná věc toho, jaký bylo Ježíšovo srdce. A Ježíšovo srdce bylo totálně vydaný. Ježíšovo srdce bylo totálně podaný Bohu a Božímu duchu. Totální vydanost. Totální podanost. Jeden z důvodů, proč různé firmy vysílají ty teleshoppingy a říkají, od té doby, co používám, tak. Jeden z důvodů, proč to ty firmy dělají, je, že vás chtějí namotivovat a přesvědčit, že bez jejich výrobku váš život nemá smysl. Že bez toho, co vidíte v té televizi, už nemůžete dál žít. A já se vám přiznám, já mám někdy pocit, že se v církvi potřebujeme hecovat úplně stejným způsobem. Že se v církvi velmi často musíme přesvědčovat, že s Bohem to má cenu. Že se musíme přesvědčovat sami sebe, že bez něj se nedá žít. Že se musíme motivovat a hecovat. A někdy to děláme tak pitomým a laciným způsobem, jako v tom teleshoppingu. Ježíše nikdy nikdo nemusel motivovat. Ježíše nikdy nikdo nemusel přesvědčovat o tom, že modlitba není nuda. Ježíši nikdo nemusel nikdy vysvětlovat, že je dobrý číst Bibli. Ježíše nikdo nikdy nemusel přesvědčovat o tom, že je správný chodit do shromáždění. Vzpomeňte si, na jaký shromáždění chodil Ježíš. Na shromáždění, které byly plný náboženských lidí. A on stejně věděl, v sobotu je dobrý ten sváteční den. Je dobrý, abych šel do shromáždění. A jestli je to shromáždění plný náboženství, tak já tam chci přinést živýho Boha. Jestli nikdo do tohle shromáždění nepřijde s tím, že chce vidět Boha jednat, tak já bylo vidět na Ježíši. Tam jdu s tím, že chci vidět Boha jednat. A jsem mu plně k dispozici, aby Bůh mohl jednat skrze mě. Na každý shromáždění, na který přijdu. Ježíše nikdo nemusel přesvědčovat. Ježíše nikdo nemusel hecovat k tomu, že být Božím dítětem rovná se být Božím služebníkem. A že k tomu být Božím synem, být Boží dcerou, prostě patří to, že sloužím Božímu království. Ježíš nepotřeboval motivační kázání. Ježíš nepotřeboval motivační pohovor. Jemu se stačilo jednou podívat do Božího srdce a toho, co tam viděl, tomu se absolutně podal. Absolutně se podal tomu, co chtěl jeho otec a co mu říkal Duch svatý. Někdo by řekl, že Ježíš byl fanatik
který slepě věřil Bohu. Ale on to přesně bylo naopak. Ježíš moc dobře viděl. Ježíš vírou viděl Boha, úplně stejného Boha, kterýho můžeme vidět my. Ježíš slyšel Boha, úplně stejného Boha, kterýho můžeme slyšet i my. A Ježíš se rozhodl, že se tomuhle Bohu absolutně podřídí. Že se tomuhle Bohu absolutně vydá. Bože, tady je moje srdce. Je ti absolutně vydaný. A stejně tak my se můžeme rozhodnout tomuhle stejnému Bohu podat svoje srdce. Tahle podanost, to je něco, co je pro Ducha Svatého lákavý. Nemůžete mu připravit lepší věc, která by mu víc voněla, která by mu víc chutnala. Tahle podanost úplně fascinovala Božího Ducha. Natolik, že o Ježíši v první kapitole Janova evangelia čteme, že na něj sestoupil Duch Svatý a zůstával na něm. Duch Svatý přišel na Ježíše a už nikdy nechtěl odejít. Ježíši, s tebou je to nejlepší. U tebe, ve tvým srdci, to je ono. U Šimona je to ale úplně jinak. Šimon vůbec svoje srdce neřeší. A jak jsme četli v tom jeho příběhu, tak Duch Svatý k Šimonovi ani nechce přijít. Duch Svatý se k Šimonovi nechce v plnosti vůbec přiblížit. Šimon neřeší svoje srdce, on chce mít moc. On ví, jak to chutná chodit po Samaří a říkat, na mě se podívejte. On to chce zažívat znova. On chce zastínit Filipa, chce mít minimálně to stejný. A Šimon hledá zkratku, jak se k Boží moci dostat. Šimon hledá zkratku, jak mít tu Boží moc hned, co nejrychlejc. Šimon nabízí Bohu výměnný obchod. Už jste někdy třeba na modlitbách Bohu nabídli nějaký výměnný obchod? Bože, já ti slibuju, že dneska budu na manželku opravdu hodnej. A ty víš, že bych potřeboval zítra od tebe pomoc na tom pohovoru s šéfem. Hrozí mi, že mi sníží plat. Ty víš, že bych naopak potřeboval přidáno. No, když mluvím o té výplatě, já budu na manželku hodnej i zítra. Bože, slibuju. Teď a tady ti slibuju, že já budu hodnej a ty mi slib, že zítra budeš se mnou na tom pohovoru se šéfem a že se mě zastaneš. Že se šéf bude chovat úplně jinak, než já si myslím. Nevím jak vy, ale mně se občas stane, že si přečtu nějakou knížku o tom, jak Bůh někde jedná, nebo jak někde jednal. A teď to listuju a teď si čtu o nějakým svým kolegovi, pastorovi, a teď se tam píše o tom, jak hledal Božího Ducha, jak hledal Boží moc a jak mu to pořád moc nešlo a jak ta jeho služba stála za nic a jak to všechno bylo takový pomalý. A potom najednou padnul pod Boží mocí, že? Prostě se modlil a přišlo to. A potom z té modlitby vstál, šel kázat na náměstí a neobrátili se 3 lidi. Neobrátilo se 30 lidí, ale 300. A tak se ta jeho služba rozvíjela. A já si pamatuju, jak jsem si jednou přečet tady tu knížku, to jsem ještě studoval teologický seminář. Já jsem četl tu knížku a chodil jsem celou noc po sídlišti. Vždycky jsem si kus přečet, pak jsem vyrazil ven se modlit, protože už jsem byl unavený, byly 3 hodiny ráno, tak jsem potřeboval chodit venku. A chodil jsem po sídlišti, činil jsem pokání ze všeho možného a taky jsem říkal, Bože, já ti slibuju, že. A až jednou povedu sbor,
tak jestli bys to udělal jako tady s tím pastorem, to by se mi fakt moc líbilo. Takže Bože, dohodneme se. Vidíš moje srdce dneska, jak ti tady mezi panelákama slibuju věrnost. Že ty mi slib, že až dokončím školu, tak budu mít velký zbor. Že když budu kázat na náměstí, takže se budou obracet stovky lidí. Bože, když já, tak ty. A Bože, když ty, tak já. Výměnný obchod. Ta noc byla skvělá, byla úžasná. Ale jak jsem pročítal tu knížku, tak jsem zjišťoval, že i ten pastor, o kterým jsem čet, prožíval proces a roky příprav. Bůh s ním mluvil rok, dva, pět, deset. Žádná zkratka k tomu získat Boží moc prostě neexistuje. Protože k tomu, abychom mohli být plní ducha, abychom mohli být plní Boží moci, tak potřebujeme změnit naše srdce. Naplnění duchem a naplnění Boží mocí je velmi úzce spjato se změnou našeho charakteru. A možná někdy bude nějaký teleshopping, spolkněte naší charismatickou tabletu a ráno se probudíte a budete svatí jako Ježíš Kristus. Dopředu vás chci upozornit, neutrácejte za něco takového peníze. Protože žádná zkratka ke změně srdce neexistuje. Šimon se snaží uzavřít s Bohem výměnný obchod. Tak přináší apoštolům peníze a říká jim, tady máte, to jsou moje úspory, já bych chtěl tuhle moc. Bůh touží získat Šimonovo srdce a místo toho mu Šimon nabízí svoji peněženku. To je ještě horší, než když přijde holka za klukem, řekne mu, jak moc ho miluje a ten kluk jí řekne, víš, jsi fajn, ale budeme jenom kamarádi. Pro tu holku v tu chvíli žádný jenom neexistuje. Je to buď a nebo. Buď to mě taky miluješ, a nebo prostě nemůžeme být kamarádi. Bože, jsi fajn. Tak budeme jenom kamarádi. Jenom. Šimon přistupuje k Bohu jako k obchodnímu partnerovi. Něco za něco, Bože, tady máš. A já taky od tebe něco chci. Navíc Šimon se vůbec nechce podřizovat vedení Ducha Svatého. On chce rozhodovat o tom, co bude Duch Svatý dělat, kdy to bude dělat a kde to bude dělat. Říká, dejte i mně tu pravomoc, aby každý, na koho vložím ruce, dostal Ducha Svatého. Já určím, koho se dotknu, říká Šimon. Já určím, kdo dostane v Samaří Božího ducha a kdo ne. Já řeknu Duchu Svatému, sedni, lehni, k noze, pojď. Takhle se k Božímu duchu někdy chováme. Takhle se k němu někdy chováme. Kapesní Bůh. Instantní skládací Bůh. Bůh na dálkový ovládání. Víte, a to už byste mohli vědět, víte, jak se říká tomu, když se člověk snaží ovládnout nadpřirozený svět? Čarodějnictví.
Když se člověk snaží ovládnout nadpřirozený svět, tak se tomu říká čarodějnictví. A ne náhodou tady máme příběh Šimona čaroděje. On nějakým způsobem se snažil ovládat síly temnoty a když uvěřil v Boha, tak se úplně stejným způsobem snaží ovládat Božího ducha. Něco vám řeknu. To je obrovský varování pro křesťany. Když totiž někdo usiluje o službu duchovními dary, třeba uzdravováním, zázraky, prorokováním. Když někdo usiluje o službu duchovními dary, ale neusiluje zároveň o to být jako Ježíš, tak čaruje. To je úplně jedno, že navenek to vypadá stejně dobře a stejně mocně. Nedávno jsme se o tom bavili na skupince, jak moc souvisí ta moc Božího ducha s naším charakterem. A říkali jsme si, ale přece je tolik služebníků, kteří selhali a uzdravovali Boží mocí tak dlouho, než se přišlo třeba na to, že žijou v cizoložství nebo další věci. Jo, nějaká moc tam byla. Ale člověk, který usiluje o to sloužit Boží mocí a neusiluje zároveň o to být jako Ježíš, tak ve skutečnosti provozuje čarodějnictví. A když to vidí Petr, když slyší Petr Šimona, jak nabízí ty peníze, tak se Petr rozžhaví do běla. A několika ráznými slovy Šimonovi ukáže, že naplnění duchem a naplnění Boží mocí nejde oddělit od proměny našeho srdce. Naplnění duchem svatým a naplnění Boží mocí je úzce spojeno se změnou našeho charakteru. Ne, Duch svatý nehledá dokonalý srdce. Duch svatý nehledá dokonalý srdce. Ale Duch svatý přichází tam, kde lidé touží být jako Ježíš. To je pro něj lákavý. Šimone, říká Petr, ty jsi ale plný hořkosti a tak nemůžeš být plný Božího ducha. Jestliže jsi plný hořkosti, Duch svatý prostě tam nemá místo, se tam ani nevejde. Chápete, že jestli žijete v neodpuštění, nemůžete ve skutečnosti sloužit Boží mocí, protože ve skutečnosti nemůžete být plní Ducha svatého. Šimone, jsi plný hořkosti, tak nemůžeš být plný ducha. Proto čiň pokání. Aby nás Duch svatý mohl skutečně naplnit, nejde to bez narovnání našeho charakteru. A ukážeme si to hodně názorně. Jako každý příklad, i tenhle pokulhává, ale když Bůh stvořil člověka, tak ho stvořil dokonalýho. Vyladil ho. Nebyl vůbec zmačkaný. Teď mluvíme o srdci a o charakteru. Člověk a jeho srdce bylo úžasné. Tohle s člověkem udělal hřích. Hřích naše srdce pomačkal, hřích naše srdce sešrotoval. A když přichází Ježíš do našeho života, když přichází Duch svatý do našeho života, tak nás chce
narovnat. Chce nám vrátit tu původní podobu, ten původní záměr. A jeden z důvodů je, že když je vaše srdce pomačkaný a Duch Svatý vás chce naplnit, tak velmi rychle se dostane k okraji. To trvá chviličku, když jste pomačkaný. Ale když jste rovný, tak má Duch Svatý prostor. Když jste narovnaný, tak Duch Svatý může jednat ve vás. A taky skrze vás. Bez proměny charakteru vůbec nemáme kapacitu na Boží moc. Protože naše srdce je zcvrklé. A když nás Duch Svatý narovnává, tak to bolí, to je jasný. Ale bez proměny srdce, bez narovnání našeho srdce, vůbec nemáme kapacitu na Boží moc. Proč se v naší době a v naší zemi dějou zázraky jenom po kapkách? I v Česku se dějou zázraky. Ale je to jenom po kapkách. Já se obávám, že tohle je součást odpovědi. Naše neproměněnost. Neproměněnost nás, českých křesťanů, neproměněnost české církve, prostě limituje kapacitu Boží moci. Když jste plný Božího ducha, máte co vylejvat. Máte co dávat. Když vaše srdce vypadá takhle, tak trousíme Boží moc po kapkách. Protože víme, že je tam toho málo. Víme, že o to za chvilku můžeme přijít. Víme, že zítra už tam nemusí vůbec nic být. A tak s tím šetříme. Možná si něco ušetříme na smrtelnou postel, abychom si prodloužili život aspoň o jeden víkend. A pak co? Proč se v naší době a v naší zemi dějou zázraky po kapkách? Není stav tvýho srdce součástí odpovědi? A fakt to myslím vážně, když říkám, že Duch Svatý nehledá dokonalá srdce. On hledá srdce, která se mu rozhodla podat. On hledá srdce, která jsou ochotná vydat se mu. Tady jsem, narovnej mě. Tady jsem, vím, že je něco se mnou špatně a že potřebuju být daleko víc jako Ježíš. A čím víc se naplňujeme duchem, tím víc si uvědomujeme, co všechno je ještě potřeba vydat. Co všechno je ještě potřeba proměnit. A není to jen tak, že ve skutcích, když tuhle knihu pročtete pozorněji, je naplnění Božím duchem často v souvislosti s fenoménem mluvení v jazycích. A už to tady dneska bylo řečeno, pokud v průběhu května a června budete chodit na domácí skupinky v Mozaice, tak se i o mluvení v jazycích můžete dozvědět víc, protože v průběhu května a června pojedeme na všech mozaikových skupinkách takový speciální kurz o duchovních darech. Ale já teď tady chci jenom vypíchnout souvislost mezi naplnění duchem, mezi proměnou charakteru a mluvením v jazycích. Chci vám totiž říct jednu takovou svoji teorii. Když totiž apoštol Pavel ve svém prvním dopise korinským ve 14. kapitole říká, že kdo mluví jazykem, že ten, kdo se modlí v jazycích, buduje sám sebe. Tak tohle slovo buduje v originále znamená stavět dům, ale taky rekonstruovat dům nebo přestavovat dům. Tak já si představuju,
že když Duch Svatý přichází, aby v plnosti bydlel do našeho srdce, tak mluvení v jazycích je projevem touhy Božího ducha přestavět naše srdce podle jeho představ. Jako když majitel nemovitosti přichází do nějaký ruiničky, přichází do nějakého polorozpadlého baráku, vidí, že se tam propadá podlaha, ale říká, tady dáme plovoucí. A jde dál a říká, tady vybouráme tuhle příčku a tady to bude vypadat nádherně. A protože se propadá střecha, tak tady uděláme novou nádhernou střechu. Zkrátka, ten nový majitel toho domu říká, já to tady změním podle svých představ, já to tady proměním ve skutečný domov, ve kterém budu chtít bydlet. A jestli mluvení v jazycích v nás buduje příbytek, kde je Duch Svatý rád, a já mám za to, že to Pavel říká, tak si myslím, že je dobrý o takovejhle dar prosit. Že je dobrý prosit o dar, který pomáhá přestavět naše srdce. A jestli ten dar už máš, tak je dobrý ho řádně používat. Protože k naplnění Duchem Svatým a k naplnění Boží mocí neexistuje vůbec žádná zkratka. Je úzce spojeno se změnou našeho charakteru. Skončím takovým odskokem na balet, ale nebude to baletní odskok, protože to si vůbec netroufám. Jsem v týdnu teď byl na speciálním baletu. Byl to křesťanský balet, balet Magnifikát. A hlavní část toho představení bylo putování marnotratného. Nádherným způsobem zpracovaný příběh marnotratného syna. A o tom baletu bych mohl vyprávět a vyprávět a vyprávět a vůbec nebudu vyprávět a vůbec nebudu vyprávět. Ten balet byl tady v Hradci v rámci 555. výročí založení jednoty bratrské. A tak před tím baletem probíhala taková prezentace, obrázky, povídání. A když tam promítli obrázek toho baráčku v Kunštátu, kde vznikla jednota bratrská, vy, co jste tam byli, vybavte si, tam je místnost, kam se na shromáždění vejde 40, možná 50 lidí. A tam to celé začalo. Tam začalo něco, z čeho se stalo úžasný boží hnutí po celém světě. A není kontinent na této planetě, který by neznal moravský bratry a boží moc, která skrze moravský bratry přišla. A celý to začalo v takové chaloupce pod strání pro 40-50 lidí. Já jsem si říkal, teď jich bylo ještě míň než u nás ve sboru. A tak když jsem přišel večer domů, tak jsem si hned v knihovně nalistoval knížku Moc z výsosti. Tato knížka vyšla k 200. výročí, ne založení jednoty bratrské, ale k tomu výročí, kdy byl v Ochranově, v německém Ochranově, vylit Duch Svatý na jednotu bratrskou. A já bych vám chtěl jenom kousek přečíst. Pojal nás velký hlad po slově Božím, takže jsme mívali každého dne třikrát pobožnosti, a sice o 5. hodině raní, o 7:30 hodině raní a v 9 hodin večer. Každý toužil především potom, aby Duch Svatý všechno ovládal. Samoláska a samovůle, jakož i každá neposlušnost, zmizely a mocný příval milosti přenesl nás všecky do velkého moře Boží lásky. Viděli jsme ruku a divy Boží, všichni jsme pak byli v oblacích našich otců pokřtěni jeho duchem. Duch Svatý sestoupil na nás a v těch dnech velké divy a zázraky zaujaly místo v našem středu. Od oné doby, sotva minul den,
abychom neviděli konati jeho všemohoucí dílo uprostřed nás. A já nechci, já fakt nechci nad Biblí vzpomínat nebo nad nějakýma hezkýma knížkama vzpomínat na to, co bylo kdysi. Já toužím potom, aby nás to inspirovalo k tomu, co Bůh chce dělat dneska. Skrze nás. Skrze nás. Chceš, aby skrze mozaiku, i skrze element, chceš, aby skrze mozaiku a skrze element Bůh dělal zázraky. Chceš, aby skrze tebe Bůh dělal zázraky. Tak pozvi Ducha Svatého a jeho moc. A to uděláš tak. Tohle pozvání pro Ducha Svatého, tohle pozvání pro Boží moc uděláš tak, že budeš z celý svojí síly usilovat o to, být jako Ježíš. Thank you.